toho být nechceme. S plachtou pod komín. Teď. Ale pod komín jsem řekl. Ale ne, dopředu vpravo. Nebo dozadu. Ale zase trochu vlevo. Ale řekl jsem pod komín, tak nedá se nic dělat. Musím nahoru sám. S plachtou počkat. Zde. Směr. Vrchol pivovarského komínu. Hrdě. Vpřed. Ale mistr, opatrně. No. Držíme vám palce, pane de Giorgi. A ještě bychom mohli chytit i tu plachtu. Pane de Giorgi, dobrý den. No. Dobré. Paní správcová. No, to se nech vám tam nenableje. Jménem zákona slezte dolů. A váš ctihodný pan švagr taktéž. Maria, pane de Giorgi, vy máte závra. Já závra? Ještě jednou, paní správcová, prosím vás, jménem zákona dolů. No jo, pane de Giorgi, ale musíte první. Vy stojíte na žebříku. Ne, já... Já skočím do plachty. Z svičných důvodů ovšem. Ano. Tak prosím, pane de Giorgi. Místečko je tu i pro vás. Není to krásný. Je to krásný. Nádhera. Moc si tam nekoukejte. Tak prosím, ale s plachtou pod komín a zalepte všechny díry. Tamhle ještě díra. Pane prokuristo. Pane prokuristo. Ano. Pane Bilínku. Vy máte sílu za dva. Pojďte říkajte. Tak. Všechny díry obsazeny. Ale pane Litore, ten výjde k úrazu. Jak to? I pan prokurista nemá žádnou ochranu. Že nemá ochranu? Nemá. No tak ují nasaďte. To teda opatrně, ale. Tohle ne. Nejde věč. Nechte mu přilbou. Ano. Neumeš ty hlavu. To je podrazu. Pane Litore. Paní správcová. Krásný let. A tedy směr, plachta, před. Bravo, pane de Giorgi, bravo! A rakouský voják zase slavně zvítězil! Tím považuji záchranné akce za skončené.